Ne, dobrý, já myslím, že to takhle úplně stačí. Takže, dámy a pánové, dobrý večer. Moje jméno je Radim Brixy a tady můj kamarád Honza mě poprosil, abych dneska se podělil o svůj příspěvek. Minule naposledy jsem tady povídal o kruhách obilí a o svých objevech z místa. Dneska bych to zaměřil malinko jinak. A říkal jsem si, že bych nás tady poinformoval o nějakých svých postupech a výzkumech, o kterých se zajímám. Musím se přiznat, že primárně teda exopolitika není úplně můj směr, ale věnuji se tomu velice okrajově. Zabývám se hodně jako multidisciplinárním výzkumem jako v mnoha oborech, ale určitě z oblasti exopolitiky je tam taky hodně věcí, které mě zajímají. A nemám tedy bohužel nastudováno taková kvanta informací jako tady kolegové, se kterými v tomhle se nemůžu asi zdaleka rovnat. Nicméně nějaké osobní zkušenosti mám a myslím si, že je cenný jako podat nezávislý výzkum, jako předložit nějaký výstupy z toho. A moc toho není. Nicméně jednu dobu jsem se na internetu dogoogloval tady panem kolegou Rašínem přiloženému článku, který tady jsem si dovolil stáhnout z Uložto, někdo to tam dal do Wordu. A ten článek vlastně popisuje to, co už tady od nás zaznělo, takže já se nebudu tady opakovat úplně. A jenom přejdu k tomu, že máme podle této typologie dvě skupiny mimozemských ras. Ta jedna, jak již bylo řečeno, souvisí, je označena jako skupina, která spolupracuje s vojensko-průmyslovým mimozemským komplexem, kde jsou tyto rasy, které už zde byly uvedeny. A pak následuje tedy tabulka, aby jsme neprocházeli ten text. To je jenom ilustrace, že je to možné dohledat na internetu, stačí tam do Google zadat právě zpráva o motivacích a aktivitách a zbytek už vám vyjede. Tady v té skupině, když to nazveme tu skupinu spolupracujících, jsou taky Syriáni, to neplíc se Syriánama z druhé skupiny, které jsou tam taky, tady ty jsou označeni Sirius B. A tady existuje taková tabulka, kde to máte ještě stručně seřazeno. To znamená, že já jsem dneska chtěl povídat o více této skupině. Nejprve, než začnu, tak jsem si dovolil sem přinést ještě ukázku knihy, jejíž jsem spoluautorem. Je to vědecká monografie a jako zabývám se spíš vědeckým přístupem. A tato kniha teďka nám čerstvě vyšla v rámci grantu. Jsem tady ve čtvrtý pořadí jako spoluautor a jsou tam popsány vědecké metody. Já jsem si dovolil v té knize vytvořit čtvrtou kapitolu, která se týká alternativních metod vědeckého zkoumání a získávání informací, a což je spíš jako důvod převážně právě primárně kvůli té čtvrté kapitole, proč to tady nechám kolovat. Jinak pokud byste potřebovali zjistit, v kterých kapitolách jsem účasten, tak to najdete tady na začátku. A budiž to spíš inspirace, jakým způsobem lze získávat informace. Přiznávám se v tom, že ty alternativní metody vás přivedou na informace, které jsou často těma klasickýma metodama naprosto neověřitelné. Ale jsou to informace, se kterými se dá nějak pracovat. A ten můj vědecký postoj a paradigma zatím je k tomu takový, že já ty věci pouze zkoumám a nehodnotím a mám fazi přístup k tomu takový, že to i celý tak může být, ale dokonce to celý může být úplně jinak. A umět v hlavě podržet všechny ty varianty dohromady vám umožní mít stavový prostor, ze který můžete operovat. A ve výsledku se prostě stane, že vy máte třeba i strašně moc různých typů informací, kde může být mix toho dobrýho a špatného. Ale furt ve výsledku jsem přesvědčen, že se to lze ve výsledku z toho vyvodit víc věcí, než když se tím nezabýváte vůbec. Z hlediska té metodologie jsem se rozhodl postupovat stylem, že začnu nabalovat ty věci na sebe tak nějak vektorově, já to tady nechám to. Kdy
budou mít nějaký předpoklad, pomocí abdukce budu předpokládat, že se to nějak má a navážu na to několik kroků. Vystavím si svůj aparát kognitivní a v nějakém 12. 13. kroku se mi ověřilo, že lze si zpětně odvodit, proč ten první krok platí. A následně třeba i ten druhý. Takže vy musíte být napřed o mnoho kroků a potom je možný pomocí těch metod dospět k závěru, že se vám to sejde tak, že ty kroky, které jsou někde už úplně hodně pozadu, tak najednou začínají dávat smysl a jsou prokazatelné. A to je jakoby způsob metody, jakým způsobem to uchopuji. Máme tady tu tabulku, já bych ji nazval trošku pesimistickou, protože to jsou ty bytosti, které spolupracují a z hlediska vůbec těch hlavních principů kosmických, tam je určitý princip nezasahovat, o kterém už tady byla řeč, to znamená, že už nepřímo vyplývá, že ta tabulka, která zasahuje, z nějakého důvodu porušuje tento princip nebo nemůže dodržovat ten princip. A v té tabulce máme uvedeny rasy malí šedí, tam bych k tomu něco řekl z osobní zkušenosti, jak je vnímám a jakým způsobem je vnímám, jak fungují. Velcí šedí neboli bílí, tam si nejsem jistý, jestli je to správně, v tom domnívám se, že ta rasa jsou velcí šedí a pak je ještě rasa velkých bílej, ale nejsem si jistý, těžko to ověřit. Máme tady pozemští reptiliáni, drakoniáni, o kterých bych dneska chviličku mluvil, a Syriané B, to jsou ty druzy, a Anunnaki z Nibiru. To je zhruba ta tabulka, která povídá o těch, kteří nějakým způsobem fungují nebo zasahují nebo spolupracují. A pak máme ty z té další skupiny, těch je tam víc, já když dovolíte to takhle rychle prolítnu, to si můžete přečíst doma, to tady nemá smysl ukazovat. A přiznám se, že ten dokument mě, když jsem ho viděl poprvé, hodně pobavil, že už známe tolik ras, že je to tam krásně takhle setřízeno, ale vlastně jsem zjistil, že nevím vůbec, jak se k tomu vyjádřu, protože nemám jakoby způsob ověření, jak s tím pracovat, nicméně to, co se mi stalo teďka minulý týden, mě uvedlo poměrně v úžas, protože jsem se po další době setkal s člověkem, který mi umožnil nahlídnout do té situace trošku líp. A samozřejmě v tomhle směru budu naprosto anonymní, protože on o tom neví, že tady o tom mluvím. A také nebudu k tomu podávat žádné konkrétnější podrobnosti, jenom budu povídat ty bezprostřední dojmy z toho setkání. Tady následuje ta druhá tabulka. Telosiané, Liřané, Vegané. O těch Liřanek budu povídat chviličku, jenom velice drobně, Plejádané o těch taky malinko. Prokyoniané, Taucetiáni, Andromediané, tady jsou ty Syriané, to jsou ty druzí, a Umité, Alfa, Centaur a Arcturiané. To je zhruba tak z té druhé tabulky. A to, co bych teďka malinko rozebral, že bych se chtěl zabývat ověřitelností té klasifikace. Ta klasifikace nám předkládá určité druhy a podle informací, které jsem mi byly jaksi sděleny, dostal jsem se k tomu teda úplně náhodou. Já jsem v zásadě potřeboval pomoc s tím, že mě zajímalo, jakým způsobem, proč, který implantáty v těch lidských organismech z té rasy malých šedejch, jakým způsobem to funguje a proč jsou tam dávaný a jakým způsobem to ovlivňuje ty lidi a jestli lze něco proti tomu dělat nebo něco takového. Takže mě spíš zajímal ten praktický dopad implantátů, které jsou dávány pomocí těch malých šedejch. Já když dovolíte, budu mluvit celou dobu o tom, jako kdyby to tak bylo, ale berte to tak, že to jsou pouze hypotetické předpoklady, že to vůbec nemusí znamenat, že to tak je. A vzhledem k tomu, že jsem se bavil o té právě rase malých šedí, která je z té první tabulky, připomínám, z těch spolupracujících, tak jsem potřeboval zjistit určitý konkrétní věci ohledně těch implantátů. Tady bylo zmiňované, že jsou ty lidi unášeni a jsou na nich dělány ty, by se dalo říct, pokusy. Jako nezávisle při jedné regresi jsem dospěl nezávisle ke stejnému zjištění. Je to teda jakoby případ jeden, že ta osoba
byla unesená, vůbec nic o tom nevěděla, měla obrovský životní trauma a v zásadě bylo jako záhodno v tom pomoct. Samozřejmě, když jsem přišla za psychologem, tak první, co bylo jasný, že to je úplný nesmysl a tak dále, takže jakoby ta primární lidská reakce, že je totálně nemožný tohle a tím pádem toho člověka okamžitě kategorizují zpravidla lidi, kteří se tím nezabývají, že to je absolutně nemyslitelná varianta. Ale v rámci právě toho vědeckého postoje já se snažím vůbec, když proto důkazy nejsou, tu variantu nevyvracet. Prostě beru všechny ty varianty najednou, že prostě nějaká tam asi bude ta správná, ale může jí být i víc najednou. No a z toho osobní zkušenost těch malých šedejch je taková, že potvrzují tu aroganci. Oni jsou v tom projevu arrogantní, mají takovej, vypadá to hrozně nadřazeně, jako že si připadáte jako malý mravenec, když s váma jednají, že si připadáte, že jste úplně malý nic. A hrozně se jakoby baví tím, jak jste primitivní. Nicméně nepovažuju tu komunikaci za negativní. Zrovna konkrétně od těch malých šedejch se mi dostalo informace velice cenný v době, jako už je to hodně dávno je to, řekněme, zhruba 9 let zpátky, kdy mi sdělili pro mě třeba osobně nejdůležitější informaci, a to konkrétně, že všechny odpovědi najdu sám v sobě, což se zdá být poměrně nevinná věta, ale teprve jako po dlouhých letech jsem si uvědomil její hloubku a moudrost, že všechny ty věci skutečně lze najít sám v sobě a to pak se váže víc na kontext těch duchovních cest, analogii mikro a makrokosmu. To, co bych tam uvedl, je, že oni jako mají schopnost paralyzovat toho člověka zvláštním způsobem, údajně teda tím, že ty vlny jsou narušený a tím pádem ty nervy nefungují. To znamená, že ten člověk je plně přivědomý, plně registruje, co se děje, ale nemůže s tím vlastně vůbec nic dělat. Potvrzuju nezávisle tím výzkumem, že tam docházelo k nějakému světelnému kuželi a samozřejmě již známý věci s tím jako prostup zdí, že v tom stavu je nějak možné, nevím přesně, jak to má fungovat, ale dochází tam určitýmu způsobu, kdy ten člověk jakoby nejdřív levituje a potom se s ním něco uděje, detaily v tom se mi nepodařilo nikdy v těch nelze získat. A jakoby zajímavý fenomén, kvůli kterému si údajně ta osoba toho všimla, bylo pořadí dek, že měla tři vrstvy dek, večer si lehla, byly krásně srovnaný, úplně perfektně, ráno se vzbudila a ty deky byly taky úplně perfektně srovnaný, akorát jiný pořadí, což bylo trošku problém. A pomocí toho jsme byli schopni identifikovat to daný datum a teprve pomocí regresní hypnozy se rozkrylo, k čemu tam docházelo, ten jejich cíl se mi nepodařilo z nich vymlátit. V zásadě vymlátit, já to říkám jenom symbolicky, ale já jsem opravdu se ústně hodně snažil získat, jakoby, proč to všechno dělají. Bylo mi to zatajeno, dneska přijdu s informací úplně odjinu, proč, jaký jsou politické souvislosti a proč si myslím, že se to děje. Docházelo tam k tomu, že jejich cílem jakoby bylo návrat ke zdroji z toho, jak oni to řekli, ale co se týče těch důvodů, proč dělají ty věci zajímá, tak to jsem samozřejmě, to je tajný, to bylo většině, že prostě tajný, a to jsem se dozvědět nemohl. Co mě velice překvapilo, že když jsem se od nich dozvěděl, že jejich cílem je návrat ke zdroji, tak jsem si potom přečet něco v knížce od Johna Mecca, to je taková poměrně hvězda v oblasti psychiatrie, člověk, který v Americe dlouhou dobu si vysloužil uznání tím, že právě tímto tématem si odvážil se zabývat a dělal v tom hodně výzkumu. Tak v jeho knize byla kapitola, kde jsem se pak nepřímo dočet tu větu, takže jaksi nepřímo jsem si potvrdil, že z více zdrojů ta informace přišla nezávisle. Musím se osobně přiznat, že když mi bylo nabídnuto, že by se mi v místnosti zjevili, protože tohle bylo dělané mediálním regresním kontaktem, tak jsem tu situaci, se přiznám, neustál a odmítl jsem tu možnost, protože bych se úplně zbláznil v tu chvíli, protože jsem byl zodpovědný za tu osobu, která vedle mě ležela. A určitě na YouTube najdete spousta lidí, kteří třeba taky provádějí tu regresu dokonce, že ta bytost jakoby vlítne do toho těla člověka, poskytne ten člověk jakoby médium, tu bytost. A musím říct, že to je jakoby dechberoucí mráz, když vidíte najednou tu energii
malýho všelího, když si jdeme pod kontrolu to lidské tělo. Je to jako takový ten stav strnutí a najednou chladný výraz. Z hlediska lidského tam cítím absolutní absenci jakoby nějakého lidského tepla nebo emocí nebo něčeho, co bych nazval jako nějakou lidskost nebo nějakou takovou jako dřevost nebo nějakou takovou věc. Úplně jsem tam cítil naprostý chlad a absolutní nepřítomnost emocí v těchto bytosti. Všiml jsem si, že oni byli naprosto fascinovaní z lidského doteku. Když jakoby člověk se dotkne prstem jakoby druhýho, tak to pro ně byla neuvěřitelná zkušenost a byli z toho takový nějaký celý, jako kdyby to bylo pro ně něco hrozně zvláštního, se dostat do hmotného těla a prožít, co to je dotek jakoby v hmotné úrovni. Čeho jsem si všiml, že oni špatně chápou lidský čas. V tom režimu, jak my chápeme lidský čas, tak my chápeme prostě lineárně čas, jako nějaký časoprostorový kontinuum. Vnímáme to tak nějak, jsme na to zvyklí. Oni si ten čas musí jako to, jak ho chápeme, jakoby my odvozovat. Oni ho odvozují pomocí pohybu planety Země oproti Slunci a oni vědí, že když naše planeta je v pohybu vůči Slunci v nějaké pozici, tak si to interpretují, že to znamená, že u nás je čas takovej a proto to z toho vyvozují důsledky pro nás. Já bych z tohle souvislosti ještě zmínil časovou jednostní nekompatibilitu, že často bývá chyba to, že kromě toho, jak ty si zahájil na začátku s tím spektrem, že my máme omezený frekvenční spektrum, který my máme, a samozřejmě ty bytosti mají jiný spektrum, dokonce bych řekl, že takový ty vysoký daleko víc fungují přirozenou telepatickou formou. Já jsem měl možnost si to u těch malých šedých vyzkoušet, je to prostě jako neuvěřitelný zážitek, že vy můžete bezprostředně telepaticky okamžitě cítíte, víte, co ta bytost dělá a ona naprosto jednoznačně přesně energeticky ví, jak je to u vás. Když najednou ona řekne něco a mě v tu chvíli to prostě jako třeba urazilo nebo něco, když řekla, že mám hlavu jak cedník, tak mě to prostě urazilo a cítil jsem se, že to přehání. A ona to hned poznala a samozřejmě uměla zareagovat. Aniž bych něco řekl, tak jakoby energeticky jsem já vlastně i v hlavě věděl, že ona ví, že já vím, jo, takže to je takový hrozně jakoby zvláštní. A u těch malých šedých bych shrnul, že nevím přesně, do jaký úrovně to tam funguje z hlediska těch implantátů, těch důvodů, proč se dělají ty zásahy do člověka, jenom předpokládám, že to půjde potom prověřit skrz ty jednotlivý lidi, kteří ty implantáty mají a že to bude naměřitelný a zjistitelný nějak ten implantát u těch lidí, kteří ho mají. Ten projev pak bývá častý jakoby projev, že vám teče z nosu nebo takový ty věci, to pro případ, že to stříká do hlavy nosní dírkou. Pak jsou jakoby zprávy o embrích a různých pokusech. V tomhle směru nemám praktickou osobní zkušenost, takže tam to nemůžu nějak moc komentovat. To, co bych komentoval, že se mi podařilo získat aspoň velice nepřesnou informaci, která já jsem chtěl vědět, na kolika procentech lidí oni to dělají. Že mě hrozně zajímalo, jako kolik lidí je v tom programu, lidí je v tom programu zapojených. Jediné, co se mi dokázalo nepřímo zjistit, že jsem nějak začal 3% a ve výsledku do dneška vím, že to není víc jak 3%, to je ten výstup. Já jsem se ptal, jestli je to 3%, že je daleko míň, ale vím, že je to daleko míň než 3%, ale nevím kolik, takže jediné, co vlastně vím, že to není víc jak 3% s jistotou, ale domnívám se, že to bude v řádu promile nebo ještě něco jako hodně malýho. Jediné, co z toho výroku vlastně můžu vyvodit, nebo jakoby říkat, že z toho vyvozuju, že to není určitě víc jak 3%. To je asi taková ta zpráva těm malým šedým nezávislá. A co se týče jejich očí, tak tam se nám jakoby zjevilo, že právě je nebezpečný pohled do očí u nich, protože to vlastně paralyzuje. Způsobí to jako, kdyby ten člověk padal do úplně hloubky a absolutně nemožný potom fungovat. No, prosím. Oni totiž, když vidíte ty jejich oči, tak oni vysílají jako nějaký myšlenkový vlny skrze ty své oči, takže se napojí na váš mozek a naprosto jako plnou přesností si tam přečtou cokoliv, co máte v mozku uloženého za vaše vzpomínky od začátku až do konce. Je to úplně jako kdyby vás slíkli do noha a prostě hodili na podlahu.
Je to tak. No, věřil bych, že to, co říkáte, že jako souvisí to s tím pozorováním a asi vůbec nebudu opravovat. Naopak bych se připojil na tomu, že to tak je. Dokonce to jsem chtěl ještě povídat potom později s tou další zkušeností, že oni mají vlastně přístup nejenom do té vědomé části naší bytosti, ale i do těch jiných složek, včetně podvědomí a nevědomí. To znamená, že oni z vás můžou tahat informace, které se vůbec netýkají tohohle života, ale které se takovým zkušeností daleko někde do historie, a to jsou věci, které asi člověka můžou hodně uzemnit v okamžiku, který to kontaktuje. Nicméně, prosím. Říkal, že je to možný zemí, jako, že máme, podvědomí pouze uložené věci tohoto života. Jinak ty ostatní informace, které jsou, ty jsou v akáše, paměťový mance ve smíru. A oni můžou za určitých podmínek uvíc, přesto dát příkaz tomu vašemu podvědomí, aby to vytáhlo si z těch paměťových bank, jako z té akáše. To. Já bych, když dovolíte, ten náš příspěvek jaksi bral, ale je to lidský pohled na tu situaci. Ten pohled z těch jednotlivých ras se hodně liší a je strašně relativní. To, co vy říkáte, platí v lidském měřítku a asi bych dal za pravdu, že v té akáši jakoby ve sféře příčin je to být jakoby daný. Pak máte mentální tělo, astrální, ve kterém máte jakoby ty následující obaly. A teda, že když už jste to zmínil, tak mě právě zajímalo s tím člověkem, jestli jsou to biologické stroje, nebo jestli jsou to bytosti. A vlastně dospěl jsem k tomu, že jsme začali ty rasy jednotlivý neklasifikovat takhle, ale ještě, že jsem se ptal, jestli je to živá bytost s takzvanou tou boží jiskrou, nebo jestli je to součást tvorby, anebo jestli je to sestrojená bytost. A úplně mě zamrazilo z toho zjištění, že z této tabulky, co tady mám, tak nám nějak vyšlo, že ty malí šedí jsou vlastně biologický stroje a že ten člověk, který dělal jasnovidný experiment, vlastně nebyl schopen se na ně jakoby na duši napojit, protože tam prostě nic není, je to úplně prázdný. A tím pádem já jsem potřeboval, jako jsem potřeboval zjistit, se kterýma rasama ty máš co dočinění. To mě jakoby zajímalo ohledně toho kontaktu. A tak já jsem nebyl schopen se na to propojit, jinak než jsme potom procházeli ty jednotlivé a zjišťovali jsme ty věci, to znamená, že u těch malých šedých se ukázalo, že se to, že se jedná o biologický stroje, vypadá to živý, jako funguje to jako živý, ale nemá to ty jemně hmotné obaly, nemá to ty jemně hmotné těla a oni jsou jakoby sestrojený. A vyplynulo z toho, že oni ještě sami dělají analýzu těch biologických tkání, aby se uměli sami potom líp sestrojit. To znamená takový zacyklený mechanismus. To je robota, který je vyrobený, sám se vyrobí a ještě zkoumá, jaké jsou další možnosti, jak sebe vyrobit líp a předělat se. U těch velcí šedí tam právě mě vyšlo, že ty velcí bílí původně jakoby byly bytosti s boží jiskrou, ale že ty velcí šedí, že jsou taky biologický stroje, tam to bylo jenom velice rychlosti, ale v tomhle směru tady se to jeví jako jedna rasa, takže tady nejsem schopen to přesně popsat. Těch pozemských reptiliánů je s těma Anunnaki se to jevilo taky, že to jsou jenom biologický stroje nebo boží jiskry. Já bych chtěla jenom říct, že vlastně ty šedivý, oni se dělají teda ještě navíc právě. A tam jsou ty nízký šedí, ty mají zhruba 120 cm, ty jsou většinou zelený a nebo hnědý. A pak jsou ještě vyšší a ty mají okolo 160 až 170 cm. A ty jsou taky jakoby spíš do toho, že nejsou čistě jenom stroje, že jsou na půl. A ty vysocí bílí, to jsou vyloženě jako taky z duší, ale oni tyhle ty dvě rasy vlastně, respektive tyhle ty, tahle rasa a ty dva podtypy, tak oni se vlastně upravovali tak dlouho, až si zničili emoce a rozmnožovací systém. Takže na základě tohohle to takhle měli. Já děkuji za to vysvětlení. Nemůžu posoudit, nevím, ale hodně to vysvětluje. Ale nevím, jak to je. Jak říkám, je to pořád jenom forma úrovně, jak by to mohlo být. Dokud není ověřený klasickou metodou, tak budu opatrný a budu jaksi tvrdit, že se víme. A pak máme tady drakoniány a to je vůbec kapitola sama pro sebe. Protože tam jsem zjistil, že odtamtud vytrvané, teda údajně. Souhlasíte?
Přičemž těch drakoniánů, tam bych to charakterizoval takhle. Když se začnu věnovat té politické situaci mezi touto tabulkou, případně tou druhou tabulkou a jednotlivýma rasama, jaký je ten vzájemný vztah. To znamená, že nezávisle mně přijde, že ty šedí dělají práci pro jiný bytosti, jiný rasy. Je tam znatelná určitá hierarchie, přesně si nejsem jistý, v jaký hierarchii to je. Ale to, co mě z toho vyšlo, že na konci někde nahoře, v té hierarchii úplně nahoře, jsou ty drakoniáni. Nebo dragoni, můžu říkat, když dovolíte. A tam teda bych je rozdělil na dvě skupiny. A podle toho zjištění to vypadá, že jsou dragoniáni menší a větší. Jakási královská linie, která má teda ty schopnosti nepředstavitelné. Jsou to ty z královské linie, kteří jsou ty nahoře. A pak mají ještě druhou sekci, a to jsou taky údajně biologické stroje, kteří mají na starost to všechno řídit a organizovat, když to tak řeknu, tu verbež všechno pod tím, když to dovolíte, že to tak řeknu. Ale je to jenom pozemské hodnocení, ono to takhle nejde interpretovat. V zásadě ta královská linie, jak se ukázalo, má vlastně tu božskou jiskru, je tam ten prvek, ale je tam respektován právě to, je tam respektováno to boží milosrdenství, že oni mají právo zkusit a dělat i to, co dělají, a zatím se to jeví, že je to dost temný v tom smyslu, že oni jsou na tom velice dobře vyspělí, mají neuvěřitelné telepatické schopnosti, jsou to ohromné bytosti a dost jakoby vládnou majetkem a zdrojema v oblasti galaxie a jsou schopní poměrně hezkým způsobem a nehezkým tímhle způsobem pomocí těch dragoniánů nést tý královský linie, pomocí těch stvořených a pomocí těch ostatních ras si pěstovat a vytvářet genetické databanky a zdroje napříč tou galaxií, takže se mi to jevilo, že vlastně planeta Země je jakýmsi místem, kde oni skladují a pěstují nesnad přímo, ale pomocí jiných ras a ještě složitější hierarchie, biologický materiál, geologický zdroje a tak dále. Ale co jakoby vyplynulo z toho nejhorší, kromě toho teda, že oni mají tu vlastnost, že mají schopnost odstínit si karmické následky, je to hrozně nepředstavitelné, ale jakoby v úrovni, tam, kde jsou oni zcela vědomě znají veškeré důsledky, že to není snad nevědomostí nebo něčím takovým, že to dělají cíleně schválně a vědí přesně, jaký to má důsledky a dokonce si to uvědomí. To jsem dělala ty, nebo to tam něco spadlo? To znamená samo, tak já říkám, aby pan zaměřil vrpulku, jestli tady nemáme podporu. Ale to už předtím, to je jenom vánek. Takže prosím vás pěkně, u těch dragoniánů jsme tam jakoby objevili, že v té klasifikaci, co tady máme na té tabulce, nám tam chybějí některé věci, podstatné informace. Jsme si všimli, že v té tabulce prostě nejsou. Jako jedna z těch podstatných, co nám přišla, je, že ty dragoniáni s těma údajnýma iluminátama do toho vůbec nesvítí, ale že prostě mají nějakou formu paktu a že oni jim poskytují technologie, o kterých se nám vůbec nesmí. A je to takový dost temný pakt, který pak způsobuje, že oni nám můžou vládnout skrz jako implementaci čipů a tak dále. Mobilní technologie jsou údajně jakoby z jedných z důsledků, přes který se, tak to bude hodně rychle, přes který může docházet k těm informacím. Já to teda hodně zrychlím, aby jsme tady nebyli většině. Takže tam docházelo k něčemu, co bych nazval jako zarodu jako lidský rasy, jo, z té iluminácké strany vůči nim, protože oni vlastně, tady není uvědomí, že poskytují lidský biologický materiál na vývoj těch biologických strojů a biologických ras, které fungují kolem nás. A je to jakási výměna, že oni mají za to nějaké technologie, ale vlastně jsme v tom systému až po uši. To se týká teda té sekce, takový traumatizující, takový pesimistický, ale nicméně jsem si dovolil udělat ještě odbočku, si uděláme k té pozitivní, kde jsme zjistili, že některý z těch ras, které jsou tam uvedeny, nejsou úplně uvedeny správně, že třeba jsou pod rasou nějaký jiný, nebo že
třeba fungují pouze jako služebníci jiný rase. A tak jsme se snažili klasifikovat a otypovat rasy, které přicházejí v úvahu jako ty perspektivní, jestli vůbec je možný nějak s tím slama styky ven. Když bych to tak nazval, to je zase pozemské hodnocení, prosím vás, ono to v tom komplexu vesmírným je dokonalý hodinový řád, je to přesně správně, proč je každý narozený, proč se co děje, ono to má jasné důsledky. Ale pokud jsme dneska tady kvůli setkání pátého druhu, kvůli tomu iniciování kontaktu, tak nám přišlo, že tohle je jeden z velkých dobrých kandidátů na nějakou pomoc. Včetně potom ještě Plejáděnu, který se jeví, jako, že tam je to hodně velká autorita. Že nesnad z toho, že oni by byli nějak autoritativní, ale z toho, že oni jsou tak starí v tom kosmu. Umíte si představit, co to je 2000 let u nás na planetě Zemi a jaký vývoj tady máme za 2000 let. Teď si vemte, když jsou prostě rasy, které jsou starší a zkušenější o miliony let, jak je to enormně něco neporovnatelného. A ta neporovnatelnost se potom odráží ze způsobu, jakým vy chcete komunikovat s těma rasami. To znamená, že třeba pro ty Liřany je něco nemyslitelného, nebo je to hrozně krkolomný, se přetvořit a transformovat do fyzické podoby a přistát tady na Zemi a začít tady něco řešit v té lidské degradované podobě. Třeba u Andromedianů tam se to jeví jako reálnější, že jejich biologická teplota je podobná té lidské, jsou malinko zvrásnější a vlastně ten dotek od této rasy je unesitelný. Je to věc, kterou člověk přežije, je to věc, kterou můžete zvládnout. A pochopitelně je tady daleko víc těch ras, já teďka si to nepamatuju přesně z paměti, já jsem si dělal poznámky, který teď tady sebou nemám. V zásadě jsou tam nějaký rasy, které třeba fungují stylem, že jsou pod nadvládu těch dragonů, nemají jakoby na ně, ale je to vlastně jenom hra, protože oni vlastně dělají jako, že nejsou, ale přitom dosahují toho, co potřebují. Závěry a shrnutí pro ten dnešní večer je, že pokud je potřeba, nebo pokud je vůbec nějaká touha vyvolat nějakou komunikaci s mimozemskými civilizacemi, tak je potřeba si nejdříve uvědomit, s jakým typem tu komunikaci chcete nastavit. A je tady jakýsi vůbec systémový předpoklad, že když to budete dělat s rasou, která je podobně jako vy, nebo jenom o několik pár desítek levelů vejš a není to o moc, tak ta komunikace bude třeba i realizovatelná hodně, ale budou asi zpravidla spadat do té sekce, které spolupracují nebo zasahují a nemají respekt k těm vyšším principům. Ty, kteří jsou mimo hru, tak to jsou ty takový ty lepší, kteří nezasahují, ale zase jsou úplně mimo hru z toho hlediska, ale jsou to paradoxně ty nejperspektivnější. A pokud chcete fungovat například s nějakýma těma, který jsou v této druhé skupině, tak vlastně tak, jak nám bylo řečeno, tam je nejdůležitější u toho kontaktu správně a jasně formulovat záměr. Protože lidská bytost je velice komplikovaná a oni už teď, jak tady sedíme, telepaticky naprosto přesně vědí, o tom není pochyb. Oni mají naprosto jasno, když potřebují zaměřit vědomí, tak v tomhle oni, dokonce to ani není tak, že jak to bude, oni už vědí i jak to bylo, jak to je a jak to všechno bude. To jako není v těch dimenzích vůbec žádný problém. To znamená, že je to jenom naše lidské primitivní hledisko, jak se na ty věci díváme. A proto oni strašně nutně potřebují do té degradované lidské hmotné schránky umět vůbec vyčíst tu pravou esenci, co je účel toho kontaktu. Jestli je to jenom zvědavost, tak tudy asi cesta moc nepovede, že jo? Ale jestli je to skutečná touha něco s něčím udělat a pak je potřeba si položit otázku, máte právo vy do toho zasahovat, není to náhodou všechno, jak to má být, není to pak zase ovlivňování toho. Takže je potřeba správně nastavit ten vnitřní motiv a to vnitřní žádost, která musí být, pokud možno podle mýho přesvědčení, maximálně nesobecká. Maximálně by měla reflektovat, že by to mělo být prospěšný pro všechny zúčastněné strany. A maximálně by to mělo reflektovat to, že pokud vy provedete nějakou změnu, tak tím můžete ale taky sebrat osobní zkušenost jiný rase nebo jiným lidem,
který vás za to náležitě odmění, jak se říká, po zásluze být potrestán, tak to jakoby reflektuje ten karmický princip sebrání zkušenosti někomu dalšímu. To znamená jasně se zamyslet nad účelem, proč, a pokud vy budete mít jasno a ten motiv bude pro ně takzvaně přijatelný, tak pak je teprve možný navázat tu reálnou komunikaci. A to samozřejmě nejprve předpokládá, že u těchto chrastů je telepatickou cestou, to znamená jakoby tím vnitřním světem. A teprve pokud oni z nějakého důvodu vám vyhovějí, že ta krkolomná cesta přes fyzické tělo a přes vnější projev, přes vnější svět bude pro ně teda, že na to kejmou, tak pak můžeme počítat, že teprve přistanou v nějaký té fyzické podobě tady. To bych viděl jakoby závěr a komentář k tomu tvému postupu a samozřejmě k dispozici prostor pro dotazy a jenom na závěr řeknu, že samozřejmě je to v sekci hypotéz. Není to ověřená věc, co tady povídám, je to pouze hypotéza, která zatím nebyla nějak jako ověřena. Tak jo, takže díky. Já samozřejmě nebudu dál natahovat, protože věřím, že jsme plní otázek a myšlenek a pocitů, takže tímto otevírám diskuzní prostor a tady dávám, použím na bomben hůl. A to nemůže říct, že je takový nej. Já jenom, jestli tady nikdy není ta knížka poselství Peregrino ještě. Jo, držíte. Koukněte do toho vstupu, můžete robit Marně Skáry. Ještě nedorazá, dobře, ale existuje, takže se nám říká. Ještě teda jednou připomenu, jak to bude probíhat, aby jsme se slyšeli a aby jsme se si dali, se navzájem respektovali. Položím hůl tady na ten naš šamanský africký duben a v podstatě kdokoliv může přijít, hůl uchopit, sedne na svoje místo a hovoří a ti ostatní mu naslouchají a mělo by být maximálně v těch druhých, jako, že řeknete jo, souhlasím, ale neměli byste do toho takzvaně kecat. Nicméně můžete se samozřejmě hlásit do diskuze a ta hůl vám dojde. A máme na to zhruba asi půl hodinky, protože dneska to bylo fakt jako nabitý program a hodně příspěvků, takže pojďme to na to domluví. Ofk. Já tomu teda říkám skripta, to je první, které jste mluvila a přece létají. Že vlastně jsem byla podarovaná před pár lety třemi exempláři v tom skriptovém vydání. Každý se jmenoval nějak jinak a tady vidím, že máte jenom jednu. Jestli je to souhrn těch tří, jestli to víte, protože skutečně existují tři. Knížka od Vina Mosbrugera a Přece létají, tak to vím jenom o této, kterou jsem tady předváděla. Jinak existuje celá sada těchto knih, které mají stejný přebal. A to už je potom Michael Hezeman a další autoři. Ale je to všechno od té Etny, od paní Toltové. Velice dobré si to pročíst jako celek, to máte určitě pravdu. Ale od toho Mosbrugera a Billy Mayerovi je pouze ta jedna Přece létají. A už ještě nevíte. Nevím, to jsem se chtěla zeptat, jak se s tomu hledá. No. Čili všechny ty knížky od toho Mayera, kromě té první, která je možná v antikvariátě, tak ty jsou v současnosti na knihkupectvích, myslím. Tak tahle je normálně v knihkupectvích, ale už je trošku povyprodaná, ale má jí Neoluxor například. Neoluxor se jmenuje v knihkupectvích. Třeba na Václavském náměstí nahoře, tak tam byla ještě do nedávna. Ale Jody, taky pan Schwarz spontánně udělal, tak já odhaduju si 2000 kusů a ono to bylo hrozně rychle pryč, jakoby, ale ještě se dá najít, ještě je teda. A ještě to mají v internetových obchodech taky občas na internetu prostě najdete, že můžete koupit přes internet. A ta, ty kontaktní zprávy, ta velká zelená, tak tady na tom, na těch stránkách czfiku.org. Tak tam si můžete přímo objednat czfiku.org, tak tam ji mají, nikde jinde není. Ta psychika, ta je vlastně na bubooks.sk. Kdybyste to chtěla napsat, já vám to můžu napsat na papírek třeba. Čili to je na těch webovkách, ale to v českých knihkupectvích.
Ne, to totiž, abych ještě k tomu řekla, tak ty knížky bylo strašně těžké sem dostat vůbec, jo? Ty překlady udělat, nech, aby to bylo odsouhlasené, aby se to sem vůbec dostalo. To jsou takové lapálie s tím, že to si málo kdo umí představit. Takže potom to nejde ani moc do běžných knihkupectví, ale je to někde v nějakém malou prodeji prostě, nebo přes nějaké webové stránky. Takže není to nic, co by měl asi jako každý doma. No. Kdyby se to chtěl napsat, kde se to dá sehnat, tak můžu. Jo, no. Ostatně měla jsem to přímo v té přednášce. K tomu figu teda, čili jak si mám představit, že já tam nevím moc nic, jako ty fotky se to znám, o tom je, ale o tom pozadí nevím, čili to figu, to je jako, že to bylo jako společenství lidí, nebo jenom ne, nějaká taková, jakoby, orlí hnízdo tam, že to tam bylo focený jako někde v horách, to Švýcarsko, on to všecko fotil ty kontakty, co měl s nima v tom jednom místě, jo, nebo to bylo různě, nebo jak to? Ne, mě k tomu... To je docela normální, něco jako farma, takových pár budov tam je a je to v místě, která se jmenuje Hinterschmidrity a je to všechno a všechny ty fotky byly v cyrišské pahorkatině. To nejsou Alpy, ty nejvyšší vrcholy. Ale je to pahorkatina, která je nedaleko Cirichu. Jo, a tam bylo to na různých místech, on byl vždycky vyzýván ke kontaktu, někam musel dojet. Jezdil teda s tou jednou rukou, co má, tak jezdil na skútru, někdy ho tam vozili autem a podobně. Je to takové zajímavé. No a ty kontakty pokračují dodnes. A jak jsem říkal, poslední zveřejněný kontrakt, aspoň úryvky z něho, je 543. ze srpna tohoto roku. Takže to si vezměte, že ten první v roce 1976 a teď se píše 2012, takže to pokračuje poměrně dost dlouho. No. A samozřejmě FIGU, ta organizace existuje, ty budovy tam jsou, můžete navštívit FIGU a návštěvní doba je tam vždycky v neděli a vždycky se vám někdo, kdo má službu z toho společenství FIGU, bude věnovat. Takže tam můžete normálně dojet. Malou vsuvku, tady nechám kolovat papír s tuškou a kdo jste mi nedal e-mail a chcete být informováni o těchto večerech, tak si mi tam napište čitelně. Jestli teda můžu, já budu mít jeden dotaz tady Kláďovi Zelenkovi, jak měl tu svoji přednášku. Teď mi vypadlo to jméno toho kontaktéra, ale zapamatoval jsem si tu planetu těch mimozemšťanů, že se jmenovala Clarion. Mě to jako zaujalo, protože jak tam byly potom ty fotky těch lidí, který měl nafotit, nebo těch lidí mimozemšťanů, tak jsou úplně stejní jako ty profily, jako doslova dvou nebo třech typů jako těch víl, co teď vyšel v tom kine v těch 3D, ta zvonilka, jo, jako. A shodou okolností ta jejich královna těch víl se jmenuje Clarion. Stejně jako ta planeta, což je zajímavá jako poznatek, a to jsem tady jistil. Jo, to je tak, aby to nebylo jenom o otázkách, samozřejmě budeme rádi, když se podělíte o vlastní zkušenosti a zážitky, takže i proto tady je prostor, si myslím, že je mnohem i důležitější jako sdílet své zkušenosti. Tak já dám jenom takový poznatek. Teď jsem teda objevil nedávno na Facebooku, už je teda určitě delší dobu ta skupina, jmenuje se to UFO a Cliff Obelí, hodně teď mu teda vydávají fotek a právě jak jsme tady naráželi na ten sumer,
tak teď tam zveřejnili fotografie některých jako sumerských destiček a je tam právě pozoruhodně zachycený právě ty mimozemské talíře, ale i třeba jako takhle energie, jak z nich vycházela, jak třeba oni určitě způsobem, co si sbírali z té země. Takže tohle by určitě stálo, kdo máte Facebook, tak UFO a kruhy v obilí prostudovat, podívat se na ty obrazy, na tyto materiály. Tak mě se to netýká jako vyloženě čistě UFO jako takovýho, ale zdál se mi teďka, je to tak 3 dny zpátky sen, kdy vlastně se to týkalo toho 21. prosince a viděla jsem tam, byl to duchovní sen, jako prostě poznám to, protože to ve mně zanechalo hodně silnou stopu. A zdálo se mi, že vidím krvavě rudý nebe, červený. Slunce nebylo absolutně vidět, jenom tam prosvítalo trošku skrze mraky pomocí nějakých čar, jako kudy se ty paprsky nesly. Země byla spálená, byla jako kdyby tam byla láva, nebo prostě taky krvavá. A lidi jako zní to hrozně, ale lidi tam prostě umírali. Ale já jsem tam stála a z nebe na mě padaly malý světelný kříže, asi zhruba takhle velký. A já jsem jako mě ukazovala lidem, kteří tam ještě žili, tak jsem jim říkala, podívejte se prostě, vidíte ty kříže, jak na nás padají. A on to téměř nikdo neviděl, téměř nikdo jako nechtěl vidět, co to je, nebo prostě klepali si na hlavu a říkali jako, ty seš blázen. A pak jsem tam slyšela v dálce nějaký hlas jako v tom smyslu, že lidi se musí obrátit do svého nitra a pracovat na sobě a najít tu lásku a tu zodpovědnost za sebe. A že tady na zemi je pár lidí, kteří sem přišli proto, aby tyhle věci viděli a všem ostatním to ukazovali a že ty máme následovat. To je tak jako celý, no. Jako rozhodně nechci nikoho strašit, jo, ale bylo to hlavně o tom, že se máme vydat tou duchovní cestou a nazírat na ty věci jinak, ne materiálně, no. Já bych chtěl jenom říct, že souhlasím a že děkuju za ten příspěvek, že se mi líbil. Já teď nevím, jestli jsem to četla přímo na stránkách Exopolitiky, anebo v časopise, protože si kupuju o záhadách, všechny časopisy, co se dají sehnat. A tam bylo varování, a možná je to přímo v té Exopolitice, že vlastně má něco spadnout, ale mě zaujalo, jak jste mluvila o té červené barvě, že by to snad mělo mít právě tuhle tu barvu, že by lidi neměli vycházet ven nějaký spad něčeho toxického. Já vůbec nevím, jako tohle to se mi zdálo a po tomhle tom dni se mi zdálo v podstatě celkem pravidelně. Po každý to má úplně jiný druh prostě toho snu, protože jeden čas se mi zdálo, že přiletí meteorit a všichni tady zemřeme, pak se mi zdálo o obrovských potopách, že lidi utíkali do hor v Itálii a Itálie byla naprosto celá pod vodou zaplavená, že nás to spláchlo vlastně celou planetu, že se obrátily ty póly. Jako já nechci říkat, že se to stane, protože nevím, co se stane, jo, ale tyhle ty sny mívám celkem často a po každý je ta obdoba jiná. I jsem tam viděla, že přiletěly koule světla, z kterých právě vylezly jako bytosti a že to byl právě ten návrat jakoby těch bohů a bylo cítit v tom takový jako najednou, jako když tady někdo udělá takhle na té planetě a vypne se nějaký pole, z kterého je nám furt špatně. Jo, že najednou obrovský vnitřní klid, přesně. Najednou všichni si oddechli, jo. Prostě má to hodně podob ty moje sny, no, ale... To se píše, jako, o těch energetických polích, jako nedokážu, že jsou takhle negativní obrý. Že nás tady vlastně negativně ovlivně održej při zemi, že jo? Já jako netuším, co je na tom pravdě, jenom prostě říkám to, co vidím v těch snech a co se mi zdá. Jak to skutečně je, to opravdu nevím. Už ti poprosím, děkuju. Jo, já si teda ještě vezmu trochu jako takový praktický
dovětek k těm očím těch šedivých mimozemšťanů. Já jestli si vzpomínám dobře, ono to bylo i v aktech X, tam bádali nad tím, jak oni vlastně vidějí, aspoň teda u jedné rasy, a tam se nakonec shodli na tom ten Mother s tou Scaliovou, že jako ona byla patoložka, že jako nevidí vůbec, ale že jako přijímají ultrazvuk, jo, nebo co tam konstatovala, že je to něco jako sonarí připadalo, že ta, že to mělo být jakoby blána, tam bylo konstatovaný, a že teda ty mimozemšťané musí vidět ne třeba barevně, ale pouze jako černobíle, ale velmi jemný rysy vidějí, a že teda musí vysílat nějaký zvukový vlny taky, aby měli schopnost vidění. Zvláštní zjištění, bylo to zakomponované do Akta X, nevím, co je na tom pravdy, možná si to tam taky ty autoři tehdy domysleli nebo přemýšleli na základě nějakých teorií, ale to zpracování jako na bázi té svaloviny, co se týká té blány a jemného jako prokrvení cév, to tam bylo srovnání jako z netopíry nebo s různými těmihle dvory a řeklo se, že je to podobně. To mě vyprovokovalo k tomu, jako, já tenhle ten obrázek trošku jiné verzi toho, co vidíme, používám na svých přednáškách o bioenergii a biorezonanci. A to je jedna věc, přednášet a ukazovat obrázky. Druhá věc je něco takového zažít. A jenom na podporu toho, co jsme slyšeli, tak já jsem zažil člověka, ten člověk žije, je to chiropraktik, který má rozšířené vidění skutečně a má ten takzvaný tu boží jiskru, jak jste to nazval, nebo boží dar, chcete-li, že do člověka vidí, a vidí nejen ten povrch, ale vidí i jakoby rentgenově. A my jsme si tohleto ověřili, protože žena jela z rentgenu páteře a zastavili jsme se tam u něj, ten člověk, a ten rentgen páteře byl vykonán a popsán ortopédem. A zastavili jsme se u tohohle člověka a ten člověk prostě přejede takhle palcem a páteř a, víc, a prakticky z 90% jmenoval přesně to samé, jako byl popis toho rentgenu páteře, který byl vykonán asi 2 hodiny předtím. A já jsem to nevydržel, protože jsem byl jenom takový nezúčastněný, teda zúčastněný pozorovatel, tak mu říkám, no, vy snad máte rentgenový oči. Jo, takže rentgenově to by se pohyboval někde asi tady. A on povídá, ne, to rentgenový oči to já nemám, protože rentgen ten je černobílej, a v negativu, a já to vidím barevně a v pozitivu. Wow. Jinak ještě, když jsem si tady našel tuhle stránku, je zajímavá schoda datumů, ten 21.12.2012, uplyne téměř na den 99 let od toho, co prezident Woodrow Wilson, kterým stavíme pomníky před nádražím, podepsal zákon o federální rezervě, neboli o Fedu, a podle anglického práva napřed to bylo na 20 let, potom neomezeně, a to neomezeně podle anglického práva je 99 let. Takže to, co se může stát mezi jinými, je úplně zase z jiného pohledu na toto datum, je to, že Fed přestane tisknout peníze, dolary. Wow. No jo, jenže kdo je bude tisknout? To jsou další konotace. Říká, že Čína prosadí vlastní měnu světovou. No,
Mluvil jsem o Číně, ale také o měli a to zlaté na rozdíl. Zásoby, protože to musela vyzývat z řada států dělat bilaterální dohody mimo dola, že jsem mimo dola rozhodl. Tak, chceš přijít z hůl? Já bych se chtěl zeptat tady, pane kolegy, v tom bílém, jak jste mluvil o těch šedých, jak mají ty černé oči a o těch implantátech a další informace, to jste získal prostřednictvím hypnozy od nějakého svědka? Pochopil jsem to tak? Z člověka, který měl celoživotní trauma. Čili nějakého svědka, který něco zažil. Prostě a vy jste tohle to získal jakoby skrze jeho výpověď. Vlastně ty informace, co jsem dneska tady přednášel, tak byl víceméně mix dvou zdrojů. Jeden byl přesně tímhle způsobem. A potom, jak jste pokračoval v tom hodnocení těch ostatních ráz, to bylo pořád z toho zdroje? Ne. To bylo z jiného. To bylo více zdrojů. Jo. Mm. To byste nezískal z tohohle zdroje. Já jsem se právě chtěl vypadat. Právě, že jsem musel odhlasovat to je s druhou cestou, abych se to ověřil z druhé strany. Můžu se zeptat, je tady někdo, kdo měl kontakt? Osobní? Jestli jsem to vás... No. Protože o tom to je, že jo, dneska, tak... Jestli si nám poprvkneš? No já nevím konkrétně, co by vás zajímalo, protože ono těch zážitků je víc a každý je takový dost emocionální, ale hlavně ono jako člověku, který to třeba si vyslechne, tak si vyslechne jenom kousek toho, ale vzhledem k tomu, že prostě mám v životě více ráz, nejenom ty klasický šedý, ale i venušany, reptiliány, vysoký bílý, tak vlastně od každé té rasy vím po každý něco jiného, ale vím třeba to, že se tady vede boj mezi šedými, respektive vysokými bílými a reptiliány o nás, o Zemi. Protože reptiliáni si údajně zničili planetu, na který žili, což mi bylo řečeno, že je třeba, teda, že je Mars a že si tam zničili atmosféru. Takže vlastně přesídlili na Zemi, ještě před dinosaury a nás tady jakoby stvořili jiné rasy. To mi ale bylo řečeno, že jsme stvořeni těmi lidskými a zároveň šedými, ale je jako v nás ještě daleko víc genů, my jsme taková jako genetická banka, no, v podstatě. A bylo to uděláno proti vůli reptiliánům, kteří to nevěděli, a ty ale si řekli, jako, že nás budou využívat jako potravu a jako zdroj svých jakoby neřestí, když to tak řeknu, protože oni jsou velmi zemský, oni jsou hodně okultní. No, tak nějak. V každém případě ten můj první kontakt to bylo se šedými a to se mi stalo, když mi bylo 18 let, když si to pamatuju. A to se stalo v noci, kdy jsem ležela na posteli. Pamatuju si, že jsem slyšela první, co bylo, tak jsem slyšela zvuk od obrovského jakoby generátoru, prostě se neslo tou místností. Cítila jsem stuhlost, nemohla jsem se hýbat, byla jsem vlastně v pozici, kdy jsem ležela takhle v klubíčku na posteli. A pamatuju si, že jsem měla otevřený oči a viděla jsem, jak skrz prostě zeď, skrz veškeré věci na mě svítí zelené světlo zvenku. A vlastně vznesla jsem se nad postel zhruba 20-30 čísel takhle a v téhle poloze, jaké jsem byla v té noční košili, tak mě to světlo táhlo skrze stůl a všechny prostě hmotné věci
ven, takže jako kdyby hmota neexistovala. Takže oni možná dematerializovali nebo něco takového. Jako kdyby byl zastavený čas a absolutně to popíralo veškerý fyzikální zákony. No. A skrz to okno jsem prolítla nahoru. Pamatuju si, že jsem pak viděla venku ten disk, byl to ten klasický placatej. Podél okraju to mělo takhle okna a byly tam tři okna, které byly jakoby vidět do té lodi. A uprostřed toho jednoho okna stál ten šedivej a ten měl 170 cm. Měl na sobě stříbrnou kombinézu s černými lemy. Nemělo to jako na sobě žádný zapínání, nic, bylo to jakoby jednolitý, jo. A já si pamatuju, že když jsem ho viděla, tak prostě v tu chvíli, kdy jsem ho viděla, tak to bylo to nejhorší v mém životě, protože právě jak jsem říkala, tak oni v tu chvíli o vás vědí úplně všechno. Vy tam prostě jste a nemůžete s tím nic dělat, jo. A to je prostě takový jako hodně těžký, protože oni vám se kouknou do hlavy a vědí o vás úplně všechno, prostě co jste tím udělali, tak veškeré tyhle ty věci to oni prostě najednou vědí a vy máte pocit, že nikdo vás takhle najednou nemůže znát, jo. To je prostě něco nepopsatelného, no. A pak si pamatuju tmu a objevila jsem se vlastně vevnitř v té lodi, která byla ta místnost, která byla taková hodně osvícená. A nahoře, vlastně já jsem se tam probudila, byla jsem v této poloze, tak jsem se zvedla a rozhlížela jsem se kolem. Ta místnost byla jako dokulatá, oválná. A podlaha i strop byly takhle dorovná. A já jsem si říkala, jak jsem se tam ocitla. Takže první, co bylo, je, že jsem vstala a dívala jsem se, kde tam jsou okna, dveře. A žádný okna ani dveře tam prostě nebyly. Nebyla tam vůbec nic, jak jsem se tam mohla dostat. Takže jsem šla podél těch zdí, které byly z kovu. Ten kov byl fialovo-modro, jakoby šedivý. Ono se to hodně jako lesklo, opalezovalo to. A jak jsem šla a takhle jsem rukama dělala podél toho, jestli tam nejsou někde spáry. To bylo z jednolitýho kovu, nebylo tam vůbec prostě nic. A když jsem se podívala jako nahoru ke stropu, tak jsem tam viděla, a právě to jsem se chtěla podívat, odkud to světlo svítí. A jediné, co tam bylo, byla taková nějaká mlha. A z toho šlo to světlo, ale bylo to silnější než naše klasické zářivky. Jo. Úplně to osvětlovalo celou tu místnost. A já jsem slyšela, jak jsou za tou zdí, že oni mě skrz tu zeď vidí, ale nemohla jsem jako s tím nic dělat nebo jít za nima, prostě viděla jsem, že oni mě vidí a oni mi říkali, že se nesmím bát, že prostě se nesmím bát a pak najednou tma, zase jako kdybych si nic nepamatovala, pak jsem se objevila přímo v té lodi, jako v té kajutě, kde byly tři tyhle ty postavy. Cítila jsem z nich, že jsou mužského pohlaví a oni mi řekli, že mi musí něco ukázat. A dovedli mě k nějakému takovému pultu a pomocí i myšlenek mi, prostě svých myšlenek mi nahráli do hlavy, pomocí i u toho pultu mi ukázali, že jsou mimozemšťaní, že ve vesmíru nejsme sami a že těch ras je spousta, že nejsou jediný a ukázali mi rasu. Reptiliánům, o těch řekli, že na ty si musíme dávat jako lidi pozor, protože se živí lidským masem, mluví lidským hlasem a že žijou na nějaký planetě, kde je poušť, nebo žili. Pak mi ukázali ty menší šedí, ty jsou jim podřízený, ty mají zhruba 120 cm, zhruba takhle vysocí. Pak mi ukázali vysoký bílý, ty jsou zase jim nadřízený. Ty právě, že mají v Area 50 na kolonie, tam žijí, normálně spolupracují s armádou. A pak mi ukázali ještě Venušany, což jsou lidsky vypadající bytosti, kterých se nemusíme bát. A potom mi ukázali ještě nějaký, který měli hlavu rozčleněnou na takový tři boule.
s červenýma očima a o těch řekli, jako, že taky lidem moc nefandí, že taky jako nás moc nemusí, ale o těch se v tom vesmíru prý nějak moc neví, nebo že oni zrovna o nich nic nevědí. A řekli mi, že lidstvo si velmi ničí planetu, že bychom se měli nad sebou zamyslet a měli s tím něco dělat. A hlavně i to, aby jsme změnili názor nebo prostě chování vůči jim, protože je tak jako jim ubližujeme. Jo, a tohle to bylo tak nějak celý. A v podstatě pak si pamatuju zase tmu, pak už jenom jak mě vraceli zpátky na tu postel, zase mě do té postele položili a ve chvíli, kdy jako jsem to bylo, to právě se těžko popisuje, to bylo něco mezi spánkem a vědomím, protože ono je to jako, já nevím, já jsem hypnozu nikdy nezažila, ale myslím si, že to bylo něco takového. A pak si pamatuju, jak najednou ten zvuk, to bzučení ustalo, to světlo záslo, v tu stejnou chvíli strašná rána, prostě třísk po celém bytě, vypadly pojistky a prostě schořela mi v lampičce žárovka. A já se v tu chvíli, kdy se tohle stalo, kdy vypadly ty pojistky, tak jsem se takhle škubla v tom snu a zařvala jsem do té tmy mami. A máma prostě nepřišla a ona spala úplně tvrdě a já jsem se bála z té postele vyjít. A vlastně tohleto jsem si postupně vybavovala až zhruba týden na to, co se mi to stalo. A jakým způsobem vám to ukazovaly ty generace, na nějaké ta obrazovce? My jsme na to dali takhle hlavu a oni jako kdyby to přenášeli z té své hlavy do té mý jako obrazy. To znamená, že mohlo mít své vědomí jako propojený s tím přístrojem a tím ti to já nevím, jako takhle přenášeli, že by to jako tebe nedokázali, než pomoci možná toho přístroje. A to nám vysvětlovali, jak to mysleli, že my jim ubližujeme. No, oni totiž ne všichni ty šedí, nebo ne všichni ty reptiliáni jsou jako proti lidem, protože oni jsou tam taky jako mezi nimi rozpory, jelikož ne všichni vždycky souhlasí s tím, co je to stejně jako u lidí, ale nemají tam ty rozpory tak velký. Ale hlavně oni, některý ty jedinci, kteří s tím nesouhlasí, tak jsou drženi jimi samotnými v zajetí a jsou na nich vykonávány v laboratořích v USA, vlastně v těch armádních komplexech pokusy. To znamená, že tam vlastně týrají svoje druhy taky. Já jsem mi řekla, že pár svědků uvedlo, že bylo zachráněno právě o tom, jsem to píšel i ten Sala v té knížce, o tomhle tom s těmi mimozemštěny, že jsem měl pocit, že oni se tam chtěla nějaká ta skupina právě těch malých šedých spojit s těma lidskýma věcama a proti těm, co je tam de facto utlačovali, tak že tam proti ním se dokonce měli právě že střílet nebo něco takového s nima dělat. Ten Sala o tom sám myslím v té svý knize, že to tam je tohleto s těma malýma právě šedivýma, takže ono tohleto, tam by ten základ byl tý pravdy v tomto směru. Všichni jsou schopní citu, protože ano. Jsem četla, že několik případů, jsou tři případy v časopise, kdy byly lidi tohle rasu vlastně zachráněni. Když jim stal úraz, tak dřívy se nacházeli někde v dosahu a zachránili jim život. V podstatě měli větší možnosti než... No, oni totiž někteří ty šediví, jak se vylepšovali, tak oni ztratili právě tu schopnost mít ty emoce. A zároveň tedy i tu rozmnožovací schopnost, proto nás jako lidstvo potřebují, protože oni dělají hybridy, aby zachovali svůj vlastní druh. A vlastně ti, kteří ještě se úplně jako nezbavili těch emocí, jsou tam nějaký odchylky, tak ty právě, že jsou schopní ještě těch zbytků toho citu. Já bych měl možná takový drobný dotaz ještě k těm únosům tady na Karla, konkrétně ohledně implantátů. Kolik je tady lidí v naší zemi, Karle, kteří si jako nějakým způsobem nechali vyoperovat nějaký implantát? Jestli o nich máš nějakou evidenci? Nebo jestli se ti přihlásili? Když teda nepočítám nějakou určitý, ale ze tvý branže jako. Jestli to teda vůbec je možné něco takového udělat?
Já vím o jednom případu. Takhle těch případů, co nám někdo ze svědků říkal, že má nějaký implant, tak jich je hodně. Nikdo si ho nenechal vyjmout. Nebo neměl způsob jak? Neměl způsob, ale většinou tomu nenašli odvahu. Mm-hmm. A nenašli jako vlastně důvod. Třeba někdo si nahmatal něco tady a jako nemohl jít na rentgen jen tak, že tam něco jako tomu neudělali. To by musel doktor, jeden by ho musel tam doporučit a ten zase prostě ta procedura nějak, nikdo to nechtěl podstoupit. Ve většině případů. Máme ale jeden případ z Přerova, paní, která měla potíže s bolestí hlavy. Začaly prudký bolesti hlavy, nevěděla proč, šla k doktorovi na rentgen a ten jí tam našel takhle velký předmět. Byl zhruba 10 cm. A ty rentgenové snímky mám. My jsme tam byli celá parta tenkrát těch v tom Přerově za tou paní a ono jí to dělalo potíže. Nejdřív by byla hlava, různý závratě a podobně a ty lékaři nebyli schopni zjistit, co to je. Mm-hmm. Ona také nevěděla, co to je a dokonce ty lékaři řekli, že to je snad řepík. Aha. Protože na tom rentgenu to vypadalo, že to je jako i na tom CT, že to je jako kov. Ale ví příliš velký. No, no ale a řekli, že pak ale zase to není kov, že to není možný, to by, ne, to by nemohla žít. Jo. Už by dávno musela zemřít. Tak přišli s teorií, že to je nějaká cysta nebo něco takového. Jenomže ono se to začalo jakoby tvarovat, jo. Než to bylo rovný. A pak za nějaký půl roku nebo co se začalo jako prohýbat jakoby do nějakého účka nebo co. Což nějaký vlastně nějaká cysta asi neudělala. To by se půl zmenšovalo nebo já nevím. A pak prostě ty lékaři to jako nevysvětlili a začali trvat na tom, že to je řepík prostě, že někde v dětství se prostě praštila nebo co a ona to ale popírala, říkala, že v životě nic takového nezažila, že to je blbost, tak to zůstalo jakoby odkrytý, jo, že teda nikdo nepřišel na nic. Rentgeny mám, ta paní, s tou jsme dlouho ještě komunikovali, ty problémy vlastně pak i nějak jako přestaly úplně, což je jako proti logice, protože by dávno měla zemřít, že jo, podle těch lékařů. A dokonce ten, jako oni odmítli operovat, jo? Že by to nepřežila a podobně, že jako prostě z toho lékařského hlediska to bylo nemožné a oni se pak k tomu vůbec nechtěli jako vyjádřit a už tu paní ani prostě jí nevyslechli a nějak jako to ukázali. Ano. Pak se ty paní ty problémy úplně jako uklidnili, vůbec nic jí nebylo. A potom zase začala tvrdit, že jí v hlavě, jakoby, kdyby někdo přelaďoval rádio, jo, tak kdyby přejížděl tu stupnici, a, takže to, že se jí to tam furt děje. No a potom jsme s tou paní ztratili kontakt, ona už byla dost stará teda, ale komunikovali jsme s tou její dcerou, která nám poskytovala nějaké další informace, ale potom, pokud vím, tak asi před třeba nebo před čtyřma rokama jsem jí psal, jak se to vyvíjí dál, když jsme tam třeba přijeli, nebo něco, už se teda jako nevozvalo. Tak nevím, jak to dopadlo. Tohle je jediné, co vím o implantátech. Teď nevím, jestli tohle mohl být implantát. Jo. Prostě nevím, ale určitě to bylo něco nenormálního, co i vyděsilo ty doktory, kteří nebyli schopni vlastně vyjít s nějakou teorií nebo s něčím, pokud tam se dohadovali. Pak nakonec to byl řebík, hotovo. Dobře. Přesto nevědělo. Jel to řebík. No tak ono, ať by to bylo cokoliv, tak já i tu doktorku jako jedinou, co tady znám v Praze, která je jako schopná nebo ochotná případným způsobem vyoperovat lidem implantáty, které je mají z těla, protože tomu věří na základě dvou příkladů, který nevím, jestli můžu nebo nemůžu jmenovat. Zmíním prostě, že i na tohle by ta doktorka byla zřejmě krátká.
Víš to tak, že... No na tohle možná no, to bylo v hlavě, že jo, to je pravda, ale to, co by, drobný to, co by se nacházelo v ruce, v krku nebo kdekoliv jinde pod kůží, to byla ochotná nebo schopná vyoperovat. A samozřejmě neoficiálně do karty prostě těm lidem, kteří k ní přišli. To je právě... I pro VZP muselo být uvedeno, že jim vyoperovala nádor nebo pivu, jo, asi takhle. Nesmělo tam být uvedeno, že vyoperovala... Že by to udělal jen tak, s ním dokončit nebo tak. Nejdřív musí mít důvěru a to se těžko získá, že vůbec něco takového existuje. Ta doktorka ji získala až se svým prvním pacientem, který takzvaně tam šel se zánětem šlach a nakonec mu vyndala opravdu to tělísko, kde bylo něco kovovýho. Tak, ještě někdo? Musíme hlavně k závěru. Jenom vyjádřit jako obrovskou úctu a obdiv tomu, že jste tady řekla ten svůj příběh. Myslím si, že určitě bychom tím měli minimálně zatleskat, protože já to považuji, že toho jsou schopní lidi, kteří už jsou jako hodně daleko, protože ta většina ostatních to má pak jako celoživotní trauma a moc si toho vážím, že jsme mohli to vyslechnout a jako nezávisle potvrdím, že ten scénář, který jsem tady nezávisle de facto povídal, paradoxně, takže byl až na úplně jenom drobnosti skoro totožný. Jo, byl hodně, jako nezávislým pozorováním můžu potvrdit, že takhle to podobně funguje. Tak jo, tak ještě poslední vstup někoho? Já bych se akorát chtěla tě ještě zeptat na jednu věc. Děkuji. Tu regresivní hypnozu jste dělali u někoho konkrétního? Takže děláš regresivní? Já jsem dělal tu hypnozu. A umíš to nějak jako dobře nebo šetrně? Protože mě by to zajímalo právě, protože já mám pocit, že těch zážitků bylo daleko víc. Ale nejsem schopná si je vybavit prostě. Umím to u toho, kdo má vysokou hypnabilitu. Těch hypnoz jsem dělal víc už. Ale v různém časovém jako rozestupu, začínal jsem s tím asi, když mi bylo 16. Tak nějak to historicky šlo, že pak zpětně si říká, no to jsem dělal teda hovadiny, ale už jako člověk to zase pak uměl, jo, nebo měl v tom nějaký zkušenosti. Takže jako ano, ta možnost je. V případě, že je tam vysoká míra sugestibility, tak jo. A jsou tam nějaký rizika k tomu? Tak vždycky jsou rizika. Vždycky jsou rizika. A zaručit se můžu jenom jakoby za tu míru zodpovědnosti, kterou mám v sobě a budu jakoby tvrdit, že zase budu na maximum, aby ty dopady tam nebyly, ale zaručit jakoby to nemůžu, jenom to můžu zaručit do té míry, co vedu a co mám pod kontrolou, takhle to řeknu. Jo? A v tu chvíli si myslím, že lze poměrně relativně bezpečným způsobem získat informace a ta hypnoza tam je jako hodně ještě věcí, má to vedlejší účinky, pak do snu, může se tím přetvářet jakoby osudová linie, je tam jakoby hodně vedlejších vlivů, kterých se musí člověk vyvarovat, ale v zásadě jakoby technicky jsem to dělal jakoby dostkrát a docela jako jde tím zjistit hodně a o hodně víc, než jenom z denního vědomí, co si člověk pamatuje a to od situace, kdy člověk je v břiše matky a vnímá všechny věci až po nejmenší detaily různých životních situací. A to, co je zvláštní, že v těchto případech mně přijde, že tam je trošku nějak narušený časoprostorový kontinuum, jo? Že oni jakoby se nějak převexlují do nějakého jiného módu takového. A nefungují tam přesně úplně zákony, jdi dopředu, čase teď a zpátky, to prostě tam malinko se leze jinak. Jako. Ale je to dost kompatibilní, takže to jakoby jde použít. Mně to právě připadá, že je to takový jako přenos úplně někam jinam, jako do jiné dimenze, protože, jak říkám, v tu dobu, kdy se mi to jako v uvozovkách zdálo, tak prostě já jsem cítila, že ten čas stojí, jako kdyby nešel. A hlavně mám doma chov zvířat, 50 potkanů teda, protože mám chovatelskou stanici. A ty zvířata prostě, kdykoliv se mi tohle mělo stát, tak byly absolutně ticho. Jo. Prostě bylo to tam v tom vzduchu cítit předtím, než se to stalo. Můžu k tomu říct ještě jednu věc.
ta regresní hypnoza, ona je taky velmi nebezpečná, jako jo. Pokud to vede člověk, který to přesně neovládá, tak se může stát, že nemusí probudit už tu dotyčnou osobu a zůstane v tom takzvaným nějakým polospánku. No to určitě tam vysledovat ten průběh, no jo, aby byly sebe nějaký příznaky toho, že by se bylo nějaká vysloveně nějaká špatnost. Mluvil s jednou starší paní, která tu regresní hypnozu se naučila, měla proto i schopnosti a tam mi vyprávěla svůj její příběh, kdy i jedna známá, v podstatě mladší, jako požádala, jestli by to na ní nevyzkoušela, jako, že má pořád nějaký problémy, že se pořád dusí a nevěděla vůbec z čeho a doktoři nic nezjistili, tak ona to s ní zkusila, zjistila, že v minulém životě, že byla zavražděna, že ji zabili, že ji dali do rakové, tam ji zaťukali a pohřbili ji zaživa. Ona z toho měla ten zážitek, že se pořád jako dusila. Když zjistila, co se stalo, tak potom to jako přestalo, přestala se dusit, protože ten člověk, když zjistí, kvůli čemu tohle je vnitřně, tak to přestává. Ale měla honičku v tom, že nemohla ji probudit a ona začala mluvit, dostala se i do dnešní doby, mluvila do dnešní doby a postupovala dál do budoucnosti. A začala mluvit do budoucnosti, co se kdy co stane a pořád dál. A ta z toho byla úplně, říká, vyřízená a od té doby nakonec se jí to prostě podařilo, že ji probudila a řekla, že to bylo poslední, co udělala tu regresi, že víc už to dělat nebude, protože to, co zažila, to psychický trauma, když zjistila, že ji nemůže probudit, že to bylo hrozný. Udělá to přímo hypnoz, ne? Že jinak se provádí třeba jako terapie regresní. Já bych na to reagoval. Jako přivědomí, že jo? Tu progresní hypnozu s tou mám taky nějaké zkušenosti, když ji budu říkat progresní jako dopředu. Co se týče té hypnozy, tak tam moje zkušenost je taková, že teda v této tématice je vůbec dobrý se vyvarovat těm situacím, než ten člověk se jde dívat do očí. Protože v tu chvíli je tam opravdu riziko, že ten člověk jako a teď jede, protože tam se vybaví úplně ten samý zážitek. A to je situace, jakoby, ve které ta bytost má tendenci jako úplně stuhnout a jakoby odpadnout, takže tam je potřeba jakoby vynechávat tyhle ty části konkrétně. A obecně je tam potřeba vůbec nejdřív nastavit raport správně. Ten hypnotický raport spočívá pak v tom, že vy máte plně pod kontrolou tu bytost a ona vám plně věří a většinou to dělá třeba ještě, když to jde s třetím člověkem, který je jakoby zastánce toho člověka, který ho hypnotizuje, že ho tam má sebou jako pomoc, že ví, že je v dobrých rukách. Někdy to nešlo, ale jakoby, když to šlo, tak jsem tam chtěl vždycky ještě třetího svědka, který jakoby hlídal a byl na straně té hypnotizované osoby, aby mohl kdykoliv zasáhnout v případě, že by on si myslel, že já dělám něco, co není správný s tou dotyčnou osobou, takže tam jsem měl dost jako morálně silný jakoby potřeby to mít zajištění ještě z téhle strany. A co se týče toho, že ta bytost může někde zakotvit svým vědomím a vykopnout se do určité sféry, porušit ty astrální mentální matrice a jako umřít, to riziko tam je, ale myslím si, že je větší u bytostí, které nejsou dostatečně duchovně zralí a zakufrují v nějaký hodně blažený sféře, nějaký odkud se vysloveně fakt nechtějí hnout. Ale pak je potřeba ta zodpovědnost toho hypnotizéra mít tu bytost na povel de facto a ten rapor musí nastavený tak, že je to úplnou samozřejmostí a automatikou pro tu bytost, že poslouchá toho hypnotizéra. A to se musí vypěstovat, ten vztah, to není jako úplně hned. A pak, když je tam určitá jistota a je tam ta důvěra, tak můžete samozřejmě to ty bytosti ulehčovat, že ji neustále vysvětlujete, že je i zároveň tady s váma pokoj a že to vnímá víc duálním způsobem, že vlastně vnímá jakoby dvě věci na jedno. Když to jde někdy hrozně těžce, tak jako přesto tenhle ten princip vám dovolí dělat nějaký záchytný bod. A rizika jsou tam samozřejmě ještě jiného druhu, ale nic není bez rizik, takhle bych to řekl. A souhlasím s tím, že teda ta regresní hypnoza může napáchat velké škody, pokud se nedělá jaksi hodně zkušeně a dokonce může napáchat i škody toho, že vy jako hypnotizér ani netušíte, jak daleko sáhlý změny v té bytosti jako v jejím osudu a vývoji děláte. A proto ji už tolik často třeba nedělám, navzdory tomu, že teda je to jako vymožené. Tak ta paní mě ještě vysvětlila, jako, že jsou dva druhy, tady tyhle ty hypnozy. Jeden druh je, kdy ta dotyčná osoba si vůbec nic nepamatuje.
ale povídá, že jo, a dotyčnej to nahraje a tím pádem to takhle přehraje. A druhá věc, druhý typ je, kdy ta dotyčná si všechno pamatuje, ale sama se z toho nemůže dostat. A ona právě dělala ten druh, kdy ta dotyčná si všechno pamatovala. Ona potom, když ji probudila, taky to všechno řekla. Co, jako, jak to bylo, že ji nemusela vůbec nic tlumočit. Takže to bylo jako zajímavé. Tak s tím pamatováním teda konkrétně dělám ten druh hypnózy, že na konci jakoby prevenci se dá informace, ať to všechno zapomene, aby jakoby vůbec tam nedošlo k tomu. A je tam prostě situace, že vy musíte ohlídat to, že někdy omylem zjistíte informaci, kterou třeba nechcete zjistit, nebo která není eticky způsobilá k tomu, aby ta osoba si ji pamatovala, nebo je to něco soukromého, nebo tak dále. V tom extrémním případě se vám může omylem stát, že v té progresní hypnoze, aniž byste to tušili, nejenom narazíte na datum, který je velice blízký a ta osoba už tam nežije. Jo? Najednou zjistíte něco, co třeba vůbec nepřichází v úvahu, aby něco takového se dozvěděla. Myslím, že je ten úplný extrém, ale v té jakoby regresní tam tohle třeba nehrozí, ale jsou tam jiné situace, které jakoby můžou nastat. Takže z preventivních důvodů je to vždycky, takže to i osobě je tam daná sugestivní formule, která podle mých experimentů funguje tak, že ta osoba skutečně si bude pamatovat jenom to, co jí nadiktujete, a pak ze záznamu audio je možný zpětně to odposlouchat, přehrát, aby to byla informace zprostředkovaná, aby nebyla drastická. A to je jakoby jenom zhruba komentář k té paměti. Já to nebudu zdržovat, myslím, že už jsme tady dlouho, že... Tak já se to asi dělá ta hypnoza, protože právě proto spousta terapeutů dělá to abreaktivní psychoterapii, a nevím, jestli se to dal tady využít, aby tohle mělo ty nebezpečné důsledky jako hypnoza. Takže regresní terapie, to mě jako zaskočil ten pojem, regresní hypnoza, jakoby spojení dvou metod. Jakože regresní terapie je abreaktivní psychoterapie, to je připojený vědomí a není to hypnoza. Je to, je to tak, že já rozděluju tu hypnozu na tu regresní a progresní, ne z hlediska regresní terapie, ale z hlediska toho, že do minulosti nebo do budoucnosti. Dobře, já to tady s dovolením utnu, protože jsme to přetáhli už o půl hodinu a oni by pak holky byly nervózní, že tady nemají čas uklidnit. Takže já vám chci moc poděkovat. Jsem moc rád, že se tady rozhodčila diskuze o zajímavých tématech. Děkuju za osobní příspěvek, bylo to mým přáním a mé přání bylo vyslyšeno. Že jsem za to rád. Děkuju všem, kteří přispěli, byl tady už jen Mláďa a Radim a ostatním jsem už jdu. A budu se moc těšit, že se potkáme 19.12., takže ne za měsíc, ale už dřív, protože pak se může mít za měsíc, to bylo na Silvestra. A budeme se vlastně dívat na předvečery 20.12.2012. Už tady nějaký témata a názory zazněly, takže budeme se na to podívat být holky. Bude to za pár hodin, takže v podstatě budeme moc dělat takový rozbor, co jsme třeba zažili, co si myslíme, že se změnilo a co ještě nás čeká. Takže vám děkuji, mějte se krásně. Ahoj.